Čau, já jsem Dan a vítám vás na kanálu Spyshop24.cz. Mám pro vás nový materiál a v tomhle díle se podíváme na diskrétní diktafony od společnosti Esonic. Jedná se o jihokorejskou firmu, která už více než 30 let vyrábí ukrytá zařízení pro záznam okolního zvuku a charakteristickým znakem těchto výrobků je vynikající způsob maskování. V téhle recenzi se budu zabývat 5 modely tohoto výrobce. Diktafony jsou fakticky ukryty ve 3 věcech, které používá každý z nás. Jako první si prohlédneme model MQ310, což je malý diktafon ukrytý ve flash disku. Tento diktafon umožňuje nahrávat buď to nepřetržitě, nebo pouze při detekci zvuku, což výrazně ovlivňuje spotřebu baterie a také umožňuje nahrát pouze to, co je pro vás důležité. Diktafon má navíc velmi jednoduché intuitivní ovládání a na tento typ zařízení poměrně robustní konstrukci, ale především vynikající maskování, které v 99,9% případů nevzbudí naprosto žádné podezření. Kromě funkce kapesního diktafonu funguje MQ310 taky samozřejmě jako přenosný flash disk, na který si můžete jednoduše ukládat jakákoliv data úplně stejně jako na jakékoliv jiné externí médium. Potenciálního uživatele samozřejmě zajímá doba vydrže a také jednotlivé režimy tohoto konkrétního modelu. MQ310 funguje v nepřetržitém režimu, čili zaznamenává vše, co se děje v okolí, dokud se baterie nevybije, a taky v režimu aktivace zvukem, který se v okolí přístroje vyskytne. Oba režimy si můžete samozřejmě nastavit přímo ze zařízení. Nepřetržitý režim by neměl velký smysl, pokud by přístroj fungoval pouze na vystavěnou baterii. V tomto režimu by byl schopen nahrávat tak maximálně 118 hodin, zatímco v neomezeném režimu, čili po připojení k USB portu, je flash disk schopen fungovat nepřetržitě a nahrát úplně všechno. Uživatel bude informován o každém vybití baterie pomocí signalizace vybití. Diktafon vás pomocí malých LED diod vedle ovládacího knoflíku informuje o tom, že baterie skoro vybitá. Všechny záznamy pořízené tímto zařízením se ukládají do vestavěné paměti s celkovou kapacitou 8 GB. Tato paměť stačí na archivaci přibližně 288 hodin záznamu. MQ310 má vestavěnou baterii s kapacitou 180 Ah. Přístroj můžete připojit k síťovému napájení s napětím 5 V. Doba nabíjení je přibližně 2 hodiny. Sluchátka bohužel nelze připojit a přístroj používá rozhraní USB 2.0. Dalším produktem společnosti Esonic je MQ350, jak jistě sami tušíte, jde o pokračování celé série, rozdíl ve skutečnosti velmi malý. Zde se jedná především o 20 hodin nepřetržitého provozu v porovnání s 18 hodinami u předchozího modelu. Kapacita samotného zařízení je také 8 GB, což vystačí až na 288 hodin záznamu. Co se týče samotné konstrukce, přístroj je zjevně určen k tomu, aby fungoval jako flash disk, což se také děje. Vypadá jako normální USB paměťové médium. V žádném případě neprozrazuje, čím ve skutečnosti je, čili že jde o skrytý diktafon pro nahrávání zvuku. Funguje ve dvou režimech, v režimu nepřetržitého nahrávání, zde je schopen pracovat po dobu 20 hodin a samozřejmě taky v režimu aktivace hlasem. V tomto režimu je schopen pracovat až 25 dní. Většina parametrů modelu MQ350 se oproti předchozímu modelu příliš neliší, stále se bavíme o přístroji, který má vestavěný monofonní mikrofon s dosahem až 10 metrů. I toto zařízení se nabíjí přibližně 2 hodiny. I zde chybí vstup pro sluchátka, není možné nastavit plán nahrávání. Přístroj má port USB 2.0 pro připojení k počítači. Je také o něco větší, zde je celková hmotnost 14,7 gramů, což je asi o 3 gramy více. Celkové rozměry jsou pak 68 na 11 na 21 mm. Uživatel může nastavit 2 úrovně kvality záznamu. Přístroj vydrží pracovat až 25 dní. Diktafon má skrytý vypínač a také automatickou kontrolu úrovně záznamu. Všechny nahrávky se ukládají ve formátu MP3 do vestavěné paměti s kapacitou až 8 GB, jsou označeny datem a časem pro pozdější identifikaci těchto materiálů při jejich využití nebo archivaci. Vypínač přístroje je skrytý v takovém kolečku, které je umístěno na horní části spotřebiče a je de facto určeno k tomu, aby sloužilo jako takové poutko. Další produkt se jmenuje Esonic MR120. Je to praktické zařízení pro pořizování hlasových poznámek, ale nebudeme si nic nalhávat, primárně slouží k diskrétnímu získávání důkazů. Funkce MP3 přehrávače je to, čím se tenhle model odlišuje od předchozích dvou, které jsme si už zde ukazovali. Samozřejmostí je aktivace nahrávání zvukem a stejně tak jako u dřívějších modelů je k dispozici i režim nepřetržitého záznamu. Model MR120 má vestavěnou baterii s celkovou kapacitou 120 mAh, která nabízí výdrž až 15 hodin v nepřetržitém režimu
pokud nastavíte kvalitu zvuku na XHQ a až 18 hodin, pokud ji nastavíte na HQ. Sluchátka pro poslech nahrávek najdete přímo v balení. Stojí za zmínku, že MR120 se dodává ve třech verzích s 8, 16 a 32 GB vestavěné paměti. Verze s největší pamětí pojme až 1152 hodin nahrávek. Přístroj funguje taky jako přehrávač MP3, takže si do něj můžete nahrát i skladby, které chcete jenom poslouchat. K tomu samozřejmě slouží vstup pro sluchátka. Flashdisk má taky takový kovový klip, kterým si ho připnete třeba k opasku u kalhot. U tohohle typu přístrojů je to celkem praktická vychytávka. Model MQ78 používá úplně jiný typ maskování, tentokrát v propisce. Potenciál tohohle zařízení je tak mnohem větší než v případě flashdisku. Vestavěný monofonní mikrofon umožňuje nahrávat okolní zvuky s dosahem až 10 metrů. Takže tento parametr zůstává stejný. Zapínání a vypínání a také přepínání jednotlivých režimů se provádí pomocí jediného posuvného klipu. Všechny nahrávky se ukládají v klasickém formátu MP3 do vestavěné paměti o velikosti 1 GB, což umožňuje uložit až 145 hodin záznamu v závislosti na zvolené kvalitě. MQ78 je vybaven vestavěnou baterií, která umožňuje nepřetržité nahrávání až po dobu 20 hodin a hlasem aktivované nahrávání až po dobu několika dnů. Doba nabíjení o něco delší než u ostatních modelů a činí 4 hodiny. Všechny nahrávky jsou opatřeny datem a časem pro pozdější identifikaci a archivaci. V balení s přístrojem najdete i sluchátka, která umožňují poslouchat nahraný zvukový materiál přímo na místě. Nemusíte tady nic stahovat do počítače, abyste si to mohli přehrát. Posledním závodníkem ze stáje jeho korejského výrobce je v této recenzi model MQL500, což je diktafon ukrytý v powerbance. Pokud analyzujeme pouze technické parametry tohoto modelu, snadno dojdeme k závěru, že je ze všech modelů zdaleka nejpokročilejší. Bateria zde vydrží až 14 dní nahrávání v nepřetržitém režimu a až 5 měsíců v režimu aktivace zvukem. To už je fakt skvělé. Ve srovnání s ostatními modely nemá tenhle parametr konkurenci. Doba nabíjení přes port USB 2.0 je přibližně 5 hodin. Diktafon Esonic MQL500 má vestavěnou paměť s kapacitou 16 GB, do které se vejde přibližně 570 hodin nahrávek. Všechny tyto nahrávky jsou označeny datem a časem pořízení, což později pomáhá jejich chronologickému uspořádání a také zvyšuje jejich případnou důkazní hodnotu. Stejně jako u předchozích modelů vás na téměř vybitou baterii upozorní blikající LED kontrolka, která se chová podobně, jak jsem již zmínil dříve, v závislosti na nabití baterie. Během samotného nahrávání zvuku je neaktivní, což je fakt jako mega důležité. Diktafon má oproti ostatním modelům taky trochu lepší mikrofon než ostatní, takže dostanete skutečně kvalitně nahraný materiál. Zvuk je kódován ve standardu 64 kbit za sekundu, hmotnost přístroje je 75 gramů a jeho rozměry jsou 93x27x23 mm. Nezapomeňte, že SpyShop je autorizovaným distributorem produktu Esonic. Takže pokud se chcete dozvědět více o kompletní nabídce tohoto výrobce, mrkněte na naše webové stránky spyshop24.cz. Do popisu videa vám hodím všechny odkazy, takže si je můžete pak v klidu prostudovat. Doufám, že se vám tenhle přehled líbil. V příštích recenzích se zaměříme také na produkty, které souvisejí spíše s nočním viděním. Vrátíme se taky k fotopastem a k fotopastem s funkcí živého streamování. Nebudou chybět ani fotopasti s hlavou otočnou o 360 stupňů. Takže se máte na co těšit. Díky moc, mějte se a na viděnou u dalších recenzí. Ahoj!